Já bych chtěl tady přivítat všechny malé děti, hlavně všechny různé pohádkové bytosti, či různé doktory, čarodějnice a no ještě nevím, co tady, tanečnice tady jsou i, a nevím, co ještě tady, bych tady, čerky tady jsou, dokonce tam, že jsou hodní čerky, perušky tady jsou, kouboje tady tak vlastně pořádá zdejší obec. A já tady vedle sebe mám paní Řízkovou, která určitě něco řekne na úvod. Tak, dobrý den, já bych vás chtěla tady všechny přivítat. A popřát vám dnes krásné, příjemně strávené odpoledne plné zábavy, her, tance. A jelikož jsme tady s obcí Cpořil si pro vás toto všechno připravili, tak by se slušelo i poděkovat těm, kteří se podíleli na přípravě. Ať už tím, že nám dnes instruktory, tak tím, že místní ženy napekly, abyste měli tady cukrový nějaké toho pouštění, kafíčku a podobně. A pokud si budete kupovat bosy, tak bych vás chtěla upozornit, že nejvíce, co tam napsáno, co má, že tento los vyhrává cenu číslo, něco, ale jsou mezi nimi schované takové, je jich celkem pět, kde je napsáno, že si je máte uschovat, protože tento los postupuje rozlosování o hlavních pět cen. Je napsaný modře, takže prosím vás pozorně čtěte a nevyhazujte to hned. Tím budete mít jistotu, že už jste cenu vyhráli. Na co jste se dneska nejvíc těšili? Na co jste se nejvíc těšili? Tak třeba tady napovídají na pivo. Na pivo určitě, že ne. Seda tatínek, že jo? Tak třeba na tancování se těšil? Nebo i na soutěže? Na soutěže. Tak, a když se zeptám taky, na co pak ty ses nejvíc těšila dneska? Já se těšil taky na soutěže. Na soutěže, takže budeš soutěže. Byla jsi tady minulý rok? Jo. A ty soutěžila jsi? Jo. A odnesla jsi něco? Jo. A můžete říct něco jiného než jo? Jo, tak jo. Takže, milé děti, já vám teďka pustím nějakou písničku. Ještě tam jsou taky nějaké děti, tak myslím, že jsme tam si dáme nějakou soutěž teda. Tak uděláme kolečko, jo? Uděláme kolečko. Neutíkejte nikam. Zkrátka a dobře, uděláme si štafetové soutěže. Něco podobného jsem tady dělal i minule, takže začneme něčím, co prostě znáte. Jo, takže uděláme to následující. Všichni, co chtějí soutěžit, půjdou sem k nám blíž. Co chtějí soutěžit, pojďte blíž ke mně. Holky, taky pojďte blíž, pojďte sem ke mně. 5, 2, 4, 6, tak supermane, jdeš s náma. Pojď s náma do toho. Je tady pro pomalejší. Tak, jako první. Předáme pálku, předáme buk a vyrážíme do boje. Tak opět zase srážka. Hlavně, ať si neprohodíte puky. My jsme úplně stejný, to vůbec nemadí, že jo? Zase srážka. No a hlavně, aby nešlo k nějakému úrazu. No, výborně. Tak klon židličky.
kdo to by viděl pálkou hrát hokej? No. Necháme družstvo. Tak ty by nám vyráží. Teda, tady jak dračice. Tak družstvo Indiánů vyhrálo na druhém místě a na prvním místě vyhrálo tady družstvo policajtů. Abychom se vás prověřili, jestli opravdu umíte soutěžit, tak si dáme ještě jednu soutěž. Tentokrát to taky pomíchám, malinko. Nebude to takzvaný hokej a ping-pong, ale tentokrát to bude hokej, ale já s fotbal. To znamená, že dostanete fotbalové míčky. Zdraží policajt a vedle Superman, tak skválně dobře. Chci se Supermanem do malinko. Šere záda nám proběhla. Vidíte, protože hokej neumí hrát hokej ani fotbal. Tak jim to jde. Normálně asi se stavíme. Takže vyhráli tentokrát Indiáni a policajti byli na druhém místě, čili jako před dvěma lety nebo tak tady už to pozor! Teď! Pospátku! Stop! Jen tak mimochodem. Dva kroky ke mně. Dva malé kroky ke mně. Tak tady se uvidí, jako máte orientaci, velká srážka, málem. Tak pospátku běžíme. Není to nic jednoduché, že jo? Teď si vemte, jak se ten marak musí mít, když tohle běhá pospátku. Tak, i zpátky po zpátku. Princezna nám běží po zpátku. Policajti. Tak, otleskáme jim výborně. Tak. Máme tady pro vás ceny. Nejdřív si pro ceny půjdou poražení. Ty si tady vezmou po jednom bonbonu. Tak a vítězové, ty si budou moct jít tři bonbony, aby mohli jít i rodičům. Dříve než vám bez nadvíčka těsně se zpání,
2, 4, 6. Pořád to máme málo dětí. Pěkně hrát, že jo? Tady jsme uprostřed. Tak jdem sem. Tak pravidla vám jdete vysvětlit. Pravidla jsou naprosto jednoduchá. Tak a jakhle řeknu teď, taky se budete snažit. Jakhle začne počítat, tak začnete pálit, jo? Popálit, opatrně. Pozor. Teď. Jedna, dva. Můžete střílet. Střílejte. Tři, čtyři, pět. Bylo rychlý teda. To bylo rychlý. Připravit. Pozor. Ještě ne. Pak to tam hodil. Dva, tři, čtyři, pět. Dva. Tři, čtyři, ještě stojí, pět, šest, sedm. No, protože byli dvakrát, tak si to uděláte ještě jednou. Tady máte mezeru, on to teda nevidí, ale to nevadí. Oni si to nezbory. A takhle se postavte, takhle nožičkama. Takhle švětrem. Ne. Takhle se postav. Takhle bokem. Vyrazíme, takže připravit, pozor a jdem! A všichni krásně kráčíme do lepšiliček. To slůvko bude znít teď. Jak na toto slůvko řeknu, tak si všichni sednete, jo? Takže připravíme se. Když chceš taky hrát, to bojí. Teď! A kdo si nesedne, nám vypadne. A kdo vypadne, vykáčíme. Jestli pak víte, z čeho je tato hudba. Ano, Maxi Peslík. A víte, kdo to byl Maxi Peslík? To byl Orel, že jo? Což je kočka? Kůň? Jo, pes to byl. Aha, teď. A já tady vidím onou židličku. A stále vidím onou židličku. Já jsem vidím šlička. Ani orel. Je to normální pes. A takový velký. A jestli pak víte, kdo byl největší kamarád toho fíka, jak se jmenoval? Kája? Takže, Pája? Jo, Ája, aha, teď! Že má kamarádku, Ája.
zahájím. Teď je vlastně večerníček, že jo? A jinak vám pozradím, Fík strašně rád cestuje. To vám jednou cestoval, až normálně na druhou stranu to mě koule. Do Austrálie. Třeba víte, jak v Austrálii jsou ty žádka. Takový známý. Nevíte? Na ty Africe, tam jsou ty žirafy, velbloudi. No a pak taky cestoval. Teď! Nedocestoval, ale někdo nám docestoval. A tak to si sedneme, připravíme se. Ještě ne. Ty už tam nechodíš. Pozor. A otočíme se. Otočíme se. Já jsem neříkal sednout. Teď! No a připravíme se. Pozor. A otočit. A otočit. A teď. Teda, no, kyně, Šerezáda a Pipi. Nejsi sportovkyně? Prosím vás, neplašte nám tady ty děti. Oni si pak myslej, my si mají sednout a přitom se mají jenom otočit. Otočit. Otočit a jdeme, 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 jdeme. A pěkně tý cestuje, jde na pivo, pak je za hájou, a pak se otočí. A teď! A cestuje, cestuje, až si z toho, ne, teď! Sedne. No, no. Tak znovu. Tak já se teďka nebudu koukat, aby to nebylo na mě, zase to máš. A připravíme se. Pozor. To je napínavý. No jdeme, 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 nešaháme na tu židličku. Vůbec ta židlička pro vás neexistuje. V životě jste tu židličku neviděli. Tak vůbec ta židlička tady není, vůbec si nevidíte. Tak pozor. Někdo tady vyhraje polštář, takže musím si dokoupit. A někdo tady vyhraje 150 her, prostě soubor her. To je pěkné. V každém z nich se skrývá jedno číslo. Které číslo si vyrobíte, kterou vyhráváte? Jenom pro pořádek. Tak zavře oči. Ne. Můžete tam nic? Mám, tak nic není vidět. Kdo to není nic vidět, tak jo, tak v pořádku. Vy jsi mě zavírali oči. Čo můžete otevřít? Nerozdělávejte zatím. Zatím to nerozdělávejte. Teďka rozdělejte vajíčko. Vytáhněte z něj ten papírek. Zatím ten papírek neotevírejte. Já jsem se ještě nevybral číslo. Běžte dál, udějte si krok zpátky, děti. Rozdělej to. A řekni nám čísilko. Jedna. Jedničku, přátelé, tak začínáme hnedka od toho dortu. Takže si mám dortík. Ale ještě zůstaneme u ty židličky, jo. Zůstaneme u ty židličky. Postav se za židličku. Tak, teďka kovboj nám rozdělá papírek. Jedničko. Kde napětí. A je tam? Čtyři. Číslo 4, takže vyhráváš tohle krásný poštářek, tak se za ně postav. Je to číslo? 2. Dvojka, tak vyhrál si auto. Máš prášku? Máš prášku? Ale tak určitě si ho, určitě víš, co s tím dělat, že jo? Víš, no, tady to čísilko. Tak už to má jasný, že tak to řekne tatínek. Tři. Tak číslo 3. A je to tady krásná knížka o zvířatech. No a ty asi 5. Takže ty vyhráváš tady soubor těchto her. Tak já se teďka vás všech zeptám, jste spokojeni?
Sníš ten dort? Asi jo. A nebo by byl další řízek? Nevím. Nevím, dort je dobrý, že jo? Co ty, jsi spokojená? Jsi spokojená, tak se si určitě s někým podělíš, ne? No. Co ty, jsi spokojený? Jo. Jo. Ty taky? Jo. Tak jo, já bych jim poděkoval za štěstí, že jste losovali.